Rád bych vám připomněl naši soutěž na stránce Domo+. Můžete vyhrát velkou přeměnu za 40 000 zlotých. Stačí jít na webovou stránku našeho pořadu a poslat tam své fotografie nebo videa a především napsat, proč byste chtěli tuto přeměnu získat. Mrkněte na to, přihlaste se a já vám přeju hodně štěstí. Je tady hudba, je tady party. Moc vás zdravím. Není na co čekat. V Tomášově týmu zítřejší uzávěrka prostě neexistuje. Všechno se dělá najednou a je hotovo. Tady trošku na stranu a otevřete oči. Prostě nádhera. Renovace za 48 hodin. V sobotu v 15.30 na Kanál Plus Domo. David v Evropě. Při koupi pozemku se opravdu musíme rozhodnout, co na něj chceme dát. Budovy budou situovány tak, abychom z tohoto pozemku vytěžili maximum. Je to tak, jak to má být. Do města se už nevrátím. Zůstávám. Moje vysněné místo. Zítra ve 12.00 na Kanál Plus Domo. Cestuji po Polsku a navštěvuji krásná místa, kde je jídlo velkou vášní. Potkávám úžasné lidi, kuchaře a gurmány, kteří mi přibližují skutečné lokální chutě Polska. Nebojte se v kuchyni experimentovat. Jakub Jak lokálně, druhá řada. Zítra ve 12.50 na Kanál Plus Domo. Podívejte se na to. Stačí droždí, voda, mouka, sůl a z trouby vyskočí taková dobrota. Krásně voní. Je vynikající. Je snadný na přípravu a tak chutný. Domácí pekárna Piotra Kucharského. Zítra ve 14.30 na Kanál Plus Domo. Projektoval Šimon Hansar. FACZ AS v roce 2020. Vítáme vás u další série M jako maso kolem světa. Kolem masa? Kolem světa. Vždy na straně masa. Každý národ má svou vlastní lahodnou historii. Oblíbené suroviny a jedinečné recepty. Neustále jsme hladoví po nové inspiraci. M jako maso. Třetí řada. Zítra ve 13.40 na Kanál Plus Domo. Je tady hudba, je tady party. Moc vás zdravím.
Není na co čekat. V Tomášově týmu zítřejší uzávěrka prostě neexistuje. Všechno se dělá najednou a je hotovo. Tady trošku na stranu a otevřete oči. Prostě nádhera. Renovace za 48 hodin. Zítra v 15.30 na Kanál Plus Domo. Náš pořad přináší pokaždé něco nového. Prestižní místo je velmi široký pojem. Chtěl bych vidět něco mimořádného, co kupujícímu padne do oka. Je tady dřevěná podlaha. Všichni budou spokojeni. Rozhodně ano. Výzva Nový byt. Zítra v 16.20 na Kanál Plus Domo.